Tak přátelé, děkujeme. Děkujeme moc, že jste přišli na mandolinní workshop. Děkuju samozřejmě hlavně účinkujícím, že se uvolili, že nás poslali svou návštěvou teda. Takže to je pan Jan Býba a pan Radim Zenkl. Já jsem Ondra Kozák. Pavel Kloboučník se omlouvá, že si uřezal prst. Nevím, proč mu to vadí, ale řízl se prý do prstu a že bude rád, když odehraje aspoň vystoupení. Takže Pavla Kloboučníka si nenechte ujít potom případně s kapelou Dřevěná tráva, pokud teda vůbec přijede, tak zase to bude komornější, tak my se pokusíme to udělat o to pestřejší, že třeba představíme i trošku jiné styly a jiné nástroje, než je třeba typické pro bluegrassovou mandolínu. Ale na začátek bychom mohli dát nějakou takovou seznamovací píseň. Radimovi se líbí ten název následující skladby, mně se zase líbí melodie téhle skladby a Honza se ji naučí. Honza ji určitě taky zná, jmenuje se Whisky Before Breakfast, neboli Whisky před snídaní. Ten název se mi taky líbí. Možná se tady maličko blíž, jenom ten mikráček. No. Kdybyste měli nějaké požadavky ke zvuku, tak na zvukaře, jo? To jsem já, takže... Já jsem chtěl teda pozdravit za sebe, ahoj. A mám takovou vzpomínku, která se k tomu váže, že vyrůstal jsem tady na Ostravsku v těch 80. letech a hrál se hodně bluegrass a především ty fidlovačky, ty instrumentálky a jako nadšenec bluegrassový jsem se snažil všechny naučit a měl, i když jsem je neuměl, tak jsem měl aspoň o nich povědomí, ale tenkrát v těch pozdních 80. letech tato skladba Whisky Before Breakfast se tady nehrávala, aspoň co vím, jako rozhodně ne na Ostravsku, nebo když jsme jeli do Kopidla na Jambory, tak vzpomínám na ní, když jsem odešel v létě 89, to byla první skladba, co jsem se naučil v Americe na festivalu a říkal, to je dobrý název a dobrá skladba. Takže. A líbí se mi, protože to je jedna z těch bluegrassových fidlovaček, která má i molové akordy. Jo, takže, no. Kolik tam je? No to aspoň jeden, no nejméně jeden. Takže. Jo? Začneš ty? Tak třeba, no. Můžeš. Nebo, určitě. Thank you.
Děkuji. Jsi to rychle naučil? Jsi to rychle, no. On... Já jsem když jsi hrál na housle s Verkonem. Dobře, chcete se vy hnedka ze startu něco zeptat, co vás zaujalo na této písničce, nebo na tom, jak kdo vypadá, na tom, jak kdo má mandolínu, nebo kolik je komu let a jak dlouho mu to trvalo, než se naučil tuhle píseň? Nikdo nic? Nebo, no? Tuto písničku hrává Radim. No, teď to je Radim. No? No, hrává. Plus mnohé další fidlovačky, je to jedna takový standardní. Je to součást standardní výzbroje bluegrassové v D-dur. Jo, já bych možná, teda, nebo někdo? Něco? Dotaz? Otázka? Možná bych jenom uvedl jako do kontextu, proč většinou tady na té dílně se snažím hrát třeba doprovod na kytaru, ale říkal jsem si, že bychom pro změnu udělali to, že tu kytaru dneska nevezmu a vezmu mandolínu a navíc jsme tu tři, tak možná o to víc si slyšet rozdíly, jak kdo třeba přistupuje k hraní doprovodu. Já si myslím, že jsem tou kytarou hodně ovlivněný i co se týká hry na mandolínu. Jo? Jako samozřejmě záleží na kontextu skladby nebo na kontextu kapely. Když bych hrál v kapele, kde ta kytara je a kde je basa, tak bych samozřejmě hrál o dost jinak, než jsem hrál tady v této situaci, kde jsem se snažil maličku tu kytaru i třeba suplovat a až tak třeba nenutně měnit každý ten akord, ale spíš tam zachovávat to, co mám rád já na kytaře. A to je, že proznívání prázdných strun, co nejdýl to jde. Což jde dělat v tenhle z těch tóninách velmi dobře i na mandolínu. Že se prostě dá hrát. Vlastně hrajou jedním prstem ten akord, jo? Ale jsem v té skladbě a myslím si, že to stačí dost, nebo to je, posouzení je na vás, jestli to stačí dost, ale myslím si, že když ostatní dva hrajou tu melodii nebo ještě chopy, tak je zbytečné, abych já hrál. Což bych dělal, kdyby jsme hráli v jiné sestavě. Jo? Takže tak to jenom na vysvětlenou, nebo možná dát do kontextu tady tohoto našeho tria improvizovaného, že i to ovlivňuje, si myslím, styl třeba, jakým hrajeme, nevím, jak to vidí kolegové moji. Tak tě vidíme hezky, jako. Ne, já souhlasím, je to tak, já si myslím, že tady je hodně vliv i irské muziky, nebo jak se u nás říká, keltské, vlastně spousta těch fidlovaček bylo původně irských melodií a pak se dostali do bluegrassu a tam už potom získali jiný doprovod. A tradičně v té irské muzice vlastně byla jenom melodie, nebyl žádný doprovodný nástroj, jo, byly tam že housle, flétna, že úplně na začátku byl jenom zpěv bez doprovodu, potom že ta píšťalka, dudy a pak ten buben, jirský boron a až úplně jako poslední tam přišel akordický nástroj, jako buď kytara nebo později to jirské buzuki, což je vlastně jakoby oktavová mandolina. A pro mě to z hlediska muziky to byl naprosto fascinující fenomén, protože třeba v typickém dejme tomu bluegrassovém jam sessionu nebo jazzovém, hraje skupina lidí, kteří hrají ty samé akordy, jako jo, běžně, a jeden hráč improvizuje melodii. A v tom takovém typickém irském jam sessionu je to přesně naopak. Tam je skupina lidí, která hraje tu samou melodii, jo, to housle, flétna, jo, dudy, pištělka, a k tomu je jeden hráč na kytaru a ten ty akordy improvizuje. Jo. Ne úplně nějak divoce, rozhodně, aby zůstal v tónině, ale víme, že když to je třeba v D-dur, tak místo D se můžou hrát i ty příbuzné A-dur nebo G někdy, samozřejmě molové, je to H-mol, E-mol, i Fis-mol, takže jsou tam krásná napětí. No a tento styl hraní se používá teda teď v té jirské muzice a myslím si, že zpětně zase, jak, že v dnešní době, jak se to všechno tak propojuje, se zase dostává zpátky do bluegrassu, do těch modernějších kapel, kteří hrají bluegrassové věci nebo vlastní tvorbu v bluegrassovém stylu. A pokud se dá hovořit o jako modernizaci bluegrassu, tak toto si myslím je jeden ze směrů, že ta harmonie se obohacuje, ten způsob hraní. A myslím, že to je moc pěkné a je dobré, když člověk dokáže obojí, že hrát někdy velice přísně, když to zase takové více tradiční, nějaké tradiční situace, jam session nebo združení nebo nahrávka. Ale jak říkal on, tak když hraje hodně hráčů úplně to samé, tak to asi není ani zážitek pro ně, ani se tak dobře neslyší, takže i hudebně to lépe funguje. A přesně tady, když tady nemáme tu kytaru, tak když potom jsem hrál doprovod a Honza hrál vlastně ty chopy, tak jsem se snažil hrát jako víc kytarově, spíš
dokonce na tu mandolinu se dají hrát jako basové linky trošičku, zvláště na té spodní G struně. Takže je to možné. Děkuju. Honzo? No, mě jako hlavně zaujalo to, že jsme se tady sešli vlastně takhle ve třech, že jeden může suplovat kytaru, vlastně jeden hraje solo a jeden hraje ty čopy, že je to vlastně jako takový malý ansámblík. Zažil jsem taky dílny, kde 15 mandolinistů hrálo čopy a jeden hrál solo, je to něco hroznýho. A je pro mě docela někdy svátek se sejít vlastně s kreativníma lidma, kteří ty moje čopy poslouchají a hrají tam něco jiného. Prostě. No, já jsem prostě asi hlavně tím hráčstvím tradicionalista, takže já asi, ode mě asi nic jiného dneska neuslyšíte než ty čopy. I když možná trošku budou nějaký modifikovaný, ale uvidíme, co vyplyne v průběhu odpoledne. Určitě. No, já jsem hlavně chtěl jako ocenit, že jste si všichni vzali dlouhé kalhoty a tmavé boty, jako to se jako na mandolinovém workshopu zase tak často nestává. No, už málem bral kratesy. Mohl bych ještě jenom krátký doplnit ohledně rejstříku právě. Většinou, když se třeba v Dejdu hrají ty čopy, tak by se začínal, že tady touto polohou pro mandolinisty, to je ten takový Bill Monroe D chord. Ale druhá možnost je jít opravdu hlouběji. Jakoby je to jenom o obrat níž, ale je to zvukově celkem velký rozdíl, jo? A ta mandolina je hlubší, protože samozřejmě doprovod je dobré, aby se nedostal, aby nějak nezasahoval víc do melodie, a když je teda hlouběj, tak je to, má tu roli jako lepší, zní to lépe, takže prostě na místo toho hrát prostě ten nejnižší obrat možný, ale že, který nemá že, prázdné struny, tak opravdu velký. Takže poslouchat, co je zkoušet, že my třeba když s Ondrou hrajeme, tak kolikrát zkoušíme různé obraty, různé verze, co se pojí dohromady nejlépe. A častokrát je něco v jedné sloce jinak a potom ve druhé zase změna. To je moc pěkné hudební, ať to není stejné. Jo, to mě možná přivádí na myšlenku. Je takový mandolinista, jistě ho znáte, Jesse Brock se jmenuje, u kterého mě zaujalo, teda jednak jak vypadá, ale možná, že z toho vyplývá i to třeba, jak některé věci drží, jak některé věci hraje. Je to prostě jako menší člověk. A zaujalo mě, že hrává, když se hrává, toto byla písnička v Dčku, nebo řekněme v tom D zvuku, ale spousta bluegrassu se hrává v tom G v uvozovkách zvuku, to znamená Gčko, Ačko, Háčko. A tam si myslím, že nejlíp zní tady tenhle ten hmat akordů. Protože ty tóny, tady to není vidět, ale na klavíru, kdybych ty tóny zahrál, tak jsou blízko u sebe, na jednom místě, že nejsou tak roztažené. Na rozdíl od tohoto. Jo, ten obrat. A myslím si, že to je jeden z takových znaků toho mandolinového zvuku v bluegrassu. Ale zrovna ten Jesse Brock je na to, že je vlastně hodně tradiční, bych řekl, jako mandolinista, tak jsem ho viděl spoustukrát hrát právě tyhle tvary, tyhle akordů, jako té široké sazby nebo toho širokého voicingu. A není to jedno prostě. Jo? Člověk by řekl, že je to Ačko, je to stejný Ačko, jako je Ačko, a Radim to správně říká, že prostě ten zvuk je to ale na všech ostatních nástrojích stejný. Prostě může se vám to zdát jako detail, ale pro ten celek to je rozdíl. Prostě, jo? Takže dá se s tím pracovat kreativně, není člověk tím svázaný, že no tak to mi ukazovali, jestli hraje Gčko, musím hrát solo Gčko takhle. Není to pravda. Můžete hrát Gčko takhle a pokaže to bude mít trošku jiný zvuk, jo, a v různých situacích se může hodit různá ta sazba, nebo různý ten voicing. Pokud nemáte, máte někdo nějaký dotaz? Já mám mandolinu, to je moje normálně, jsem si koupil. Ale jinak, takhle to vypadá, že tam je OK, jako Ondra Kozák, ale když jsem dám tu ledičku, tak je tam EK a to je Eda Krištufek. No. Já mám Rostu Čapka. Já mám Gibson. No nevadí. To se tady každý rok řeší, Honzo, a ty prostě tvrdošíně trváš na tom Ačku. Pořád nosíš to Ačko. Já jsem měl nejdřív mandolínu, takovou tu oteklou nohu za 150 korun.
to bylo taky teda shodou okolností Ačko. Tak jsem si pořídil mandolínu od Rosti Čapka, pak jsem si pořídil mandolínu od Ondry Holoubka, to už byly teda všechno Fka. A když jsem začal hrát ve Vabanku Unitu, tak jsem se dostal k týhletý mandolíně, kterou přivez Eda Krištůfek z Ameriky a já jsem ji po dlouhém přemlouvání z něj dostal. Protože to byla nejlepší mandolína vlastně, nebo jako by byla to mandolína, která mě nejvíc oslovila. Má specifický takový akorát široký krk na mě. A ten zvuk je, není to F-ko samozřejmě, není to F-ko, umí to lecos jakoby navíc, ale nemá to tak barevný zvuk jako F-ko. Potom jsem měl ještě vlastně taky v ruce Gibsona F5 z moderní doby a ze starší doby, ale obě dvě ty mandolíny jsem dal dál, protože to Ačko mi prostě naprosto vyhovuje. Nevím, jestli zvukově, nebo tím, že je to taková prostá, jednoduchá mandolína. Jinak tady se dá dát takový suchý zip a z moduritu, když se vyrobí šnek, tak vždycky, když se jede třeba do Prahy, tak se to tam takhle nalepí. To jsem ještě neskoušel teda, ale viděl jsem teďko, že Eda Krištůfek postavil mandolínu, která má tělo z F-ka a tuhle z tu hlavici, ono tomuhle se říká snakehead, neboli hadí hlava. Tato mandolína konkrétně je taková v uvozovkách kopie Loara z 20. let, který se jediný dochoval vlastně podepsaný, nebo asi jediný podepsaný, ta mandolína od Gibsona Ačkovýho tvaru. Jinak samozřejmě, kdybych sehnal v té době F-ko, který by mělo takovýhle zvuk pěkný, tak bych si asi pořídil spíš F-ko, že se mě ty lidi už na to neptali nikdy. Ale ta mandolína je konzistentní. Ona je z roku 93, už je trošku taková jako vyhraná, trošku zajetá, tady už se mi taky drolí lak, ale hraje. Je to takový ne tak barevný zvuk, říká se, nebo zjistil jsem, že je na tom něco pravdy, že tahle ta mandolína jakoby míň odpouští než to F-ko. Že na F-ko se dá hrát trošku s delším sustainem, že vlastně tam ten zvuk vevnitř má víc prostoru na to, aby v té mandolíně cirkuloval. Jako samozřejmě nejedná se o žádný dlouhý hodiny, ale když brnknete jednu strunu, tak na tom F-ku vlastně díl trvá, než to dozní. A když hrajete na Ačko, tak je to takový jakoby kratší. Jako když máte třeba zadní snímač u elektrické kytary, u kobylky, když je. Jo. To je takový úplně jiný zvuk, než ten přední, který třeba má jakoby barevnější tón. Nevím. Kdyby tu mandolínu třeba si vzal Ondra do ruky a potom hned toho Krištůfka, tak byste asi slyšeli rozdíl, protože Ondra je konzistentní zase hráč, ten zahraje na všechno dobře. Možná bychom to mohli vyzkoušet. No. Zahraje něco hezkýho a potom to samý, ale zlatý slova, co si řekl, protože já jsem si taky dlouho myslel, že jako Ačko je prostě horší nebo ne tak dobrý nástroj jako to Fko. A z důvodu taky, že se to teda trošku hůř drží, nemá to tady ty výstupky, o které se to může zarazit, ale samozřejmě záleží, jaký máte profil těla a hrudníku, jo. Ale Honza je zářný příklad, že to byl omyl prostě, že ten nástroj není jako v ničem horší a naopak prostě pro něho to může fungovat. A naopak někdy v kapelní situaci zjišťuju, že když je ten nástroj příliš zvučný, tak to může být na škodu, že prostě se neprosadí, že i když hraju na takovouhle mandolínu třeba konkrétně, nebo na kytaru, co mám, tak ona hraje na všech frekvencích, i když hraju třeba vysoký tón. Když jsme si to jako nahráli a rozebrali tu průběh frekvenční, tak ona docela dost duní, i když hraju vysoké tóny, což jako v kapele třeba úplně nechci. Jo, na solové hraní to může být fajn, že toto, ale v kapele si myslím, že ten užší jako frekvenční profil může být ku prospěchu věci. Jak jsi říkal, ten profil, vlastně oni se taky dělají mandoliny, které mají tu zadní desku jako dovnitř. Jo? To je třeba Petr Kůs, myslím, že o tom uvažoval, že si takovou nechá postavit. Ale samozřejmě Petr, že jo. No a co dál? Dobrý, já nevím, jestli Jak je používáte struny, musím se zeptat, jak svý oni značky a přesně můžeme to samozřejmě zmínit.
Tak já používám třeba elixíry jedenáctky a jsou to vlastně standardní struny, akorát elixír nejdřív dával Ačka vlastně 0,16 a teď už tam dávají 0,15. A ta mandolína je dost pochuzená, takže jsem si koupil kytarový struny kusovky, vylámal jsem si z nich ty kolečka vzadu a používám kytarový struny i jakoby, je to vlastně 11, 16, 26 a 40. Dřív jsem hrál na Gibsony, na struny, takový ty monelový, to jsou takový ty, vypadá jako stříbrný, ale dost rychle odcházely, ale měli krásný zvuk, než odešly. Tohle ty struny jsou vlastně potažený takovou fólií, tyhle ty už jsou hodně starý, ale pořád ty vynutý struny jsou jakoby zakrytý tím, v těch kritických místech už teda ne, ale jsou zakrytý takovou Gore-Texovou tenkou fólií. Ono to vyrábí ta firma Gore, co dělá ty Gore-Texové bundy a boty, takže se pustili i do výroby strun a docela myslím si, že mi zachránili částečně kariéru, protože mě ty struny fakt strašně odcházely. Teďko vlastně vydrží nějakou dobu hrát, aniž by to jakoby ztrácelo takový ten. Trsátko používám teda Ultex rovnostranný trojúhelník, to už jsem tady říkal vlastně loni. Je to Dunlop Ultex 014, standardní model. Někdo prosazuje trsátka z želvoviny, ale když vám takový trsátko zapadne někde do podlahy a pak ho lovíte sekirou, tak radši si oblíbíte něco, co je víc dostupný. Že ta želvovina je asi nejlepší, mám to vyzkoušený, ale neseženete vlastně dva kusy stejný, musíte si je vlastně jakoby dodělat, dobrousit. A tohle ty sériový třeba nemají tak úplně dobrý zvuk, ale když se na ně zvyknete, tak vám udělají úplně stejnou službu jako ta pravá želvovina. Radíme? Já to mám podobně, dlouhé léta jsem používal struny Diadario, ten set J74, který je podobný jako ten tvůj Honzo, akorát je tam Ačko 15, takže 11, 15, 26, 40. A byl jsem s tím jako spokojen, ale museli se často měnit. Mezitím jsem vyzkoušel ty staré elixíry, a to už je tak já možná 15 let, možná i víc. A nebyl jsem s nimi spokojen, to byla ta starší verze, ten Goro, tak se z toho potom nějak loupal a připadalo mi, že nezní tak dobře už vůbec, když se vytáhnou z balíčku. Nicméně nedávno mi Ondra doporučil vyzkoušet ty nové elixíry, ten Microweb, nebo takové Nanoweb. Ne, Nanoweb. No, Nanoweb. A ty tam mám a už je nesundám. No, prostě jsem s nimi hodně spokojen, vydrží mnohem díl a takže velká radost. No. Já jsem jednu dobu měl sponzorské struny GHS a furt ještě je mám, ale až se jich konečně zbavím, tak budu taky hrát na budu hrát na elixíry, protože ne, ty GHSky jsou fajn, taky vydrží dlouho a zrovna na mandolíně, na rozdíl třeba od kytary, mi až nevadí až tak moc, když trošku ohluchnou, když trošku ztratí tu brilanci, ty výšky. Ale vadí mi, že je musím čistit, aby mi klouzala ruka, což na elixírek nemusím řešit, protože jsou potažený tak krásně, kloužou nahoru dolů, což já docela dělám. Prostě tak. Takže až mi dojdou GHSky, tak budu hrát taky na elixir. To byl dobrý slogan. Naše struny ohluchnou až po vás. No. A mám želvovinový trsátko, ale taky, že jo, taky občas, už jsem jednou půjčil švagrovi a už mi ho nevrátil, tak si na to dávám bacha. No. A Radim má trsátko, který si myslím, že je možná nejlepší, teda taky z mojeho pohledu. Je to ten takzvaný blue chip, jo, je zvláštní, že teda hnědé, ale ptal jsem se toho výrobce, proč to tak je, a on říkal, že prostě ta mašina, která to vyrábí, ty odlitky z toho plastu, se jmenovala prostě blue chip, tak podle toho nazval ta trsátka. A mají, že výhodu, pokud je znáte, že vydrží strašně dlouho, že se nemusí opracovávat, jo, opravdu, to tam je, jako, zdá se, že věčné. Mají taky takzvaný bevel, jakoby zakřivení té špičky toho bodu, takže jak, že produkují takový pevnější tón a připomínají tu želvovinu a zvukově se mi taky líbí. Předtím jsem hodně používal takzvaný vegan z Holandska, nebo vegan, ale toto mám ještě radši. Já bych navrhl, že bychom zahrali píseň. Jo. Můžeme? A na které bychom možná zademonstrovali další disciplínu. My jsme se tady bavili o čopování a že bychom si ukázali třeba možnosti podehrávek pod zpěv. Já bych zkusil zaspívat Rocky Road Blues. A že by pánové třeba prostě ukázali svůj přístup, jak oni to vidí, když někdo zpívá a nechtějí do toho hrát čopy, nebo na ně někdo významně pokývne, že by tam mohli něco pod to podehrávat, jak by se toho úkolu zhostili. A, tak to bych vás poprosil a já si zkusím vzpomenout slova a nevím, jestli začal bys to, nebo mám to začít? Tak si to začne, jo? Samozřejmě. Ačku to bude, jo?
Raz, dva, tři. Princip podehrávek, Honzo, z tvého pohledu, jak k tomu přistupuješ, když takhle někdo na tebe vybavne skladbu a máš podehrávat? Myslíš jako na jamu třeba? Třeba, anebo teďka, jak jsi na tím uvažoval, řekl jsi, jste, proč zvolil tuhle skladbu třeba? To je moje oblíbený téma. Mandolinové podehrávky jsou blbost. Protože, ne, já si dělám legraci, samozřejmě, prý existují mandolinové podehrávky,
ale třeba s Bill Monroe nebo Ricky Skeks jsou zároveň soloví zpěváci a když zpívají, tak samozřejmě nepodehrávají. Jo? Takže z tohohle pohledu něco na tom je, na té myšlence. To není teda moje myšlenka. To jsem někde, myslím, že od Klobouka to mám. Ještě, že to není chudák. Ale mandolinové podehrávky by měly být vlastně korespondující s tím charakterem toho nástroje, čili se můžete pohybovat, buď když hrajete klasický bluegrass, tak tam můžete hrát takový ty rozložený akordy nějaký, nebo melodický postupy, takový ty útržky, něco jako kytarový G-run třeba. Samozřejmě méně je někdy více, takže stačí pár tónů. A když třeba hrajete něco modernějšího, tak můžete použít podehrávky typu nějakých takových zvuků akordických, který úplně akordy nejsou, ale nějaký přechod třeba mezi akordy udělat na těch dalších strunách, jak říkal Ondra, k tomu se právě hodí ty řídký akordy, takový mm-hmm. ne příliš zahuštěný, aby tam něco znělo z té mandolíny. Ale samozřejmě já osobně se řídím většinou vkusem, nebo hraju tam to, co si myslím, že by do té písničky asi tak patřilo mezi ten zpěv. Když je to třeba rockabilly, tak tam zahrajete nějaký ten swingový riff, nebo když je to třeba ten tradiční bluegrass, tak nějaký ten tradiční riff. Někdy tam můžete zahrát úplnou blbinu. Třeba... Můžeš. A může to být třeba to poslední, co jste v kapele zahrál? Ne. U nás v kapele máme... No, to se potom řeší jinak. Posloucháme trestní CDčko, když jedeme, to vám někdy řeknu, co to je zač. To je asi tak všechno. Radíme, ty k tomu něco bys dal? Já si myslím, že podhrávky je to důležitá věc a z určitého pohledu je to jako jednoduché, že tam něco jako tak zašmrdláte, ale z jiného pohledu to je možná mnohem těžší než solo nebo doporovat, jo? Protože je to něco hodně specifického a je to taky relativně jako nevděčná úloha. Jo? Ne každý to třeba tak ocení, ale je to určitě důležitá úloha. A jak říkal Honza, musí to korespondovat s tím zpěvem. A je tam nebezpečí, že by člověk jako takzvaně přehrál, že by hrál moc, jo? Což je běžné. Je to asi součást toho procesu, můžete to doma zkoušet třeba s nějakou nahrávkou, si pustíte, jak to musí. Jako hrajete ty podhrávky, improvizujete, pak si poslechnete, aby toho nebylo moc. Ideální je tam dát vždycky jenom to, co tam nejvíc sedí. Dá se použít ta melodie a třeba použít to jako by takové protažení té melodické linky, když třeba... Něco, co k tomu jako bude korespondovat k té melodii, která právě zazněla. Takže nejčastější místo, že, kde se hraje vždycky v místě, kde se zpěvák nadechuje, nebo kde je přirozený konec té fráze, takže tam se něco zahraje. Myslím si, že třeba nástroj jako housle nebo dobro jsou jakoby, si myslím, daleko vhodnější na ty podehrávky, tím, že mají ten dlouhý tón, tak to nějak tak prochází lépe. Ale určitě by byla asi nejlepší škola si poslechnout už existující nahrávky a zjistit, kde jsou ty mandolinové podehrávky a kdy hrá, kdy začaly, kdy skončily. Těch tónů tam není moc, takže člověk by měl znát ty rozložené akordy, které vlastně tam vytváří tu harmonickou osu. Neznamená, že se musí pořád hrát jenom ty akordy, ale vědět, kde jsou a popřípadě tam udělat nějaký ten barevný tón, jako devítka, čtyřka nebo šestka nebo sedmička. Lomeno 13. Můžeš? Ale když hrajete vyhrávku bubonku, na konci nějaký fráze, a je to třeba dlouhá fráze, čupujete si do té doby, anebo to necháváte v kruku, s kruku, kterou podehráváte, nečupujete vůbec a čekáte jenom čupujete. Já čopuju, anebo dělám něco takového, co říkal Honza. Já jsem jako se k tomu nechci moc ztrácet čas vysvětlováním. Já se tím zabývám každý měsíc, vydávám materiály pro mandolinisty, kterým se říká měsíční muzikantská výzva a jedna z těch věcí, co tam rozepisuju, jsou i ty podehrávky a snažím se tam napsat vždycky i tu melodickou linku a pod to právě ty podehrávky, aby bylo vidět, kde se ty podehrávky zahustí a kde ne. A tam, kde teda nejsou, tak tam většinou hrajou něco takového, co ukázoval Honza. Nějaký dvojhmat z toho akordu. Takže vlastně tu furt dolů nahoru, abych nestratil. V podstatě jsou to čopy, ale ne sekané, jo? Takže v podstatě hraju
snažím se udržovat v tom a samozřejmě záleží na tom, jaká to je skladba, jo, do jiné rychlosti, do jiného typu bych hrál asi jinak. A jiní lidi to dělají různě, některý mandolinisti hrajou podehrávky, takže to skoro zní jako solo, akorát se to na té nahrávce umíchá, takže to tam jako nevadí, což tobě nemusím, jestli ty to znáš, určitě Lonesome River Band prostě, nebo takovýhle, kde jako opravdu ta mandolina tam prostě hraje třeba podehrávky, nebo Alison Krauss in the Station, jo. Takže tak, no. Já trošku nás možná Já myslím, že taky záleží, co se děje v dané situaci, jestli někdo jiný hraje chopy, že to tak nemusíme. Já bych využil té situace, že málo kdy se nám tady na workshopu vyskytne člověk, po kterém by se jmenoval přímo nějaký styl hraní. Jo? Prostě žádný kozák styl není. To by možná někdy se pojmenují nějaké třeba komické taneční kroky, se budou jednou jmenovat třeba kozák style, ale máme tady Radima Zenkla a existuje Zenkl style. A já bych chtěl Radima poprosit, kdyby byl tak laskav a něco nám krátce k tomu řekl, jak k tomu došel, vlastně jak se to stalo a můžeš třeba případně i nějakou ukázkou to doprovodit. Dobře. Já jsem kdysi dávno strašně zahořil pro mandolino a hledal jsem různé cesty hraní a nejenom teda bluegrass, ale i tu tradiční italskou školu a tak. A tam prostě existovala technika, kde prostě se hrálo solo na mandolinu, melodii doprovod dohromady. A nebylo to vyloženě takové, jak takzvaná chord melody, kdy třeba se hraje v akordech a ten nejvyšší tón akordu dělá tu melodii. Byla tam i ta typická mandolinová technika, to tremolo. Ale prostě doplněna o ty akordy. Jo, tak to se prostě vždycky zahraje akord a skončí se na té poslední struně a hraje se tremolo. Byly taky jiné italské techniky třeba. Kde to tremolo bylo na jedné struně, na druhé se hrál něco jiného. Už taková výraznější technika bylo tremolo a rozklad akordu, kdy se vlastně tím drsátkem přeskakuje. Takže tím se dá. Tím se dá hrát už prostě opravdu skladba s doprovodem. No a od toho jsem vyšel, jsem říkal, co kdybych prostě použil dvě trsátka, takže to bylo v raných letech, kdy jsem byl v Americe na konci roku 89 a 90, že jsem si opravdu lepil izolepou dvě trsátka na prsty a jedno hrál to tremolo a druhé ten doprovod a ten doprovod potom může být daleko rozvitější, jako rychlejší nebo různé variace, tak jsem potom došel vlastně používání takových trošku upravených prstinků, palcový je úplně stejný a ten ukazováček je zabroušený do špičky, takže se dá hrát to tremolo prostě tím jedním prstem. K tomu můžete ten palcový hrát, teda že, takový rozvitější doprovod, může se taky hrát druhé tremolo. Takže to je tak nějak v kostce. Kdybych teda zahrál ukázku kratší verzi jedné vlastní skladby s názvem tu skladbu o takovém znovuzrození z těžké životní situace, jmenuje se První let Fénixe. Thank you.
Krásný. Jsem říkal, Honzo, radši ruce za záda, aby fakt všichni věřili, že to je jenom jeden člověk. Úžasný. Děkujeme. Možná by samozřejmě stálo za to celý workshop o tom mít a možná koho to víc zajímá, tak můžete třeba za Radimem po našem koncertě přijít a vyzvědět víc a mrknout na ty prstýnky zblízka, ale možná bych využil ještě toho zbytku času, že Honza se sem vláčel s kombem a s nějakým rostodivným nástrojem, že bys nám řekl, proč si to vlastně přinesl? To je samohrajka rostodivná. A ani nevím, co mě to napadlo. Já vezmu. Jo. Tak já už schovám mandolínu, možná vzal kytaru třeba, jestli budeme něco hrát. To je pětistruná elektrická mandolína Fender, vlastně má to jenom pět strun, nemá to žádný struny zdvojený. Je to vlastně standardní rozsah mandolíny a je tam přidaný to, ta tlustá struna je C-čko, jakoby z mandoly. A dá se na to hrát úplně normálně jako na mandolínu nebo na mandolínový příbuzný nástroje. S výjimkou toho, že ty čopy na tom moc nehrajou, moc to na tom nezní. Ale spíš se to blíží tím pocitem, z toho se to blíží asi opravdu té elektrické kytaře. Jsou tady dva snímače, jeden vepředu, jeden vzadu. Tady je přepínač vlastně polohovej. Když se to zapojí do komba, tak to funguje jako velmi hlasitě, nebo taky ne. A když se na to hraje v paneláku, tak vás sousedka neslyší, což je pro mě velice důležitá věc. Ale má to takový to semilubový tělo, že tady je dutina vlastně, tady jsou takový tónový komory, takže ono to zní i trošku akusticky, ale opravdu jenom malinko, jako když máte lubovou elektrickou kytaru, ale ne takovýhleho tvaru, ne s F-ama, ale třeba Telecaster, který má vyhrazovaný tam ty, kvůli odlehčení ty komory. Je to nějak docela těžký, neladí to ještě jako zřetelnější než normální mandolina, protože tadyhle máte vlastně úplně strašně tlustou strunu na jedné straně a na druhé straně zase tenoučkou. Jo? Takže ta menzura je tak akorát udělaná, protože ta tlustá struna je prostě moc tlustá. To C-čko. Aha. A Radim si vytáhl co za nástroj. Já, toto je že, jakoby něco podobného. Na okrak zpátky, jakoby tam takzvaná elektroakustická čtyřstrunná mandolína vyrobená s odlehčenou deskou, taky má možnost snímače, který zní podobně, ale ten tón je možná trošku víc akustický. Toto je taková variace na vlastně jazzovou mandolínu, ten L5, Gibson L5, kde vlastně jsme dělali různé výzkumy, že jakoby opravdu to zní jinak, i když je to magnetický snímač tady, takže když ten nástroj pod tím jako rezonuje celý se chvěje, tak vlastně chvěje i tím snímačem jinak než na třeba na takzvaném solid body, takže má trošku čemnější zvuk. Na toto se dá hrát teda i v pohodě akusticky, tak se mi ani nezapojoval. Na to, že má jenom 4 struny, má celkem hlasitý zvuk. No a že výhoda toho single stringu je samozřejmě ladění, už nemusíte ladit tu dvojici, aby byla dobře, ale taky se dá hrát třeba buď bendy, a nebo aspoň vibráto. Takže je to zase jiné. Já si myslím, že pro mandolinistu je to jako příjemné osvěžení, že jo? Představte si, kdybyste byli kytarista, který celý život hraje jenom na 12 strunku, že jo? Tak je tam, je to sice pěkné, když si vezmete pohraje do ruky, ale pak už je to zvuku moc, takže to je takové. 12 struné kytaře přezdíváme chmelnice. My bychom možná mohli na závěr tohoto workshopu zahrát něco nebluegrassového s použitím těchto z těch krásných nástrojů a nevím, co by to mohlo být, Honzo, ty jsi navrhoval něco. Tak začni, my si přidáme teda. Já nevím, nějaký blues třeba bychom si mohli hrát v G nebo v, no, v čemkoliv. Nebo swing. Třeba blues, swing, takový to. Tak to rozsekně radíme. Pokud mám ten special blues. Lady be good, hraješ?
blues, tak nebo blues. Sweet George Brown? Sweet George Brown? Jo, myslíš, že se to naučím? Tak něco, ne, hele, tak idej, to bude legrace. Ne, vyber ti, jo, to vyber ti. Hele, já myslím, že se to naučíš, jako. Ale Lady Be Good je taky v pohodě. Já na to spíš jen tak blbnu. Ono je taková bluesová totiž, to Lady Be Good. Tak dej Lady Be, tak to začni já. Jo, od Gečka, určitě to znáš. One, two, three. Ondra Kozák. Děkujeme.